Že jsi má rodina, pro tobě udělám všechno. Co to? Vím, že jsi má rodina, pro tobě se dělá všechno. Už jsem na střeše. Dobře. Ale... Kdo jste? Lupič! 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 Policie! Policie! Promiňte. Dobře, kdo seš? Já jsem vaše dcera, koukněte se. Ty máš taky jistý znamínko, jo? Ty seš fakt nemá dcera. Jeho zlatničko, pojď. Určitě musíš být vyhledovaná, že? Ano, jsem velmi moc. Tady máš misku. Tady máš rybu. Tady máš pití. A tady máš rybičky. No, děkuji vám moc, to je hodná. Děkuji, bylo to moc chutné. Ale nemáš zač. Pojď si to tu poobzrat, budeš bydlet úplně v horní izbě. Děkuji vám. Když je má dcera, ta nejlepší izba. Tak, budu si to tady poobzrat. Je to krása. Komunistický stolík. Je ten klobouk. A ty okulárky, ty jsou božský. Wow. Ty si musím vyzkoušet. Tak. Konečně. Tě to poprosím vás, zapli byste mi to, já si to nedokážu zapnout. Ano, strašně ráda. Takhle. Velmi mi to nejde. Chápu vás, ani mně to nešlo. Máš co hovořit? No. Ale určitě by se v ní vypadala úžasně. Ano, určitě. Co teď, já si to tam nezapojím, nevím. Aha, tam je i nějaká polička. Je moc hezká. Ona teď by se mi to podarilo. To je beznadějný. A je to. Mně se to podařilo. A ještě klobouk. Určitě nebude i ten dobrý. Tak. Je na mě výtečný. Mamka, koukni, jak vypadám. Vypadáš úžasně. Děkuji ti. Klepou na dveře. Kdo? Tvá rodina. Já mám ještě někoho? Ano, máš. Moje chyba.
si někdo ze mě udělal vtípek. Ahoj! Ahoj, ty jsi tady. A kde je Micka a Destiny? Už jdou za mnou. Juhu! Ahojte děti, mám pro vás překvapko. Dárky? Je! Ahoj. Lupič! Lupič! No, to není žádný lupič. A kdo to je? To je naše dcerka. Co? My máme další dcerku? Ale ne. Byla to naše ztracená dcera. Rozapni si to, prosím tě, zlatínko. Úplně se na mě podobá. Dcerko. A mamko, kde bydlí? Ahoj, když já bydlím hoře. Budeš bydlet z Destiny. Ano? A nebo ak to Micky nebude vadit, či Blackberry nebude ho vadit, tak můžeš spát s ním. To fakt? Můžu být s tebou v izbě? A mně je to jedno, protože ty jsi měla jako první a já jsem se tu jen vlámala. Takže je to jen tvoje rozhodnutí. Ne, já budu spát s Destiny radši. Tak dobře. Ale počkat, už je 10 hodin, musíte jít spát. To o kolik jste se vrátili? Ne, s tebou si to ještě vybavím. Děti spinkat. Dobře, poupratuj to tu. Dobrou noc. Dobrou i vy, děti. Aha, už Micka odpadla. Tak. Já už budu sama, mami. Tak, a my taky. Dobře. Konec.